No, tak nám tady venku trošičku přituhlo, dámy a pánové. Každopádně můžeme se už vrhnout na videjku, máme přeci jen pondělí. Nicméně, jak se tak dívám, tak ten outfit není úplně nejlepší, že ano. No, to už je o něco lepší, ne? Takže, vzhledem k tomu, že jak už jednou řekl tady, bohužel i takovéhle mezi náma jsou, tak tohle budu muset bohužel zopakovat. Tohle videjko není žádná spolupráce, není to žádná placená propagace a není to žádná donucovací akce, je to čistě můj osobní názor na celou věc a na celý hoax kolem tady tohoto. Jestli někomu váš názor ublíží, prosím opusťte to video, opusťte odběr a už se sem prosím nikdy nevracejte, protože to, co tady řeknu v tomhle videjku, je zcela, ale zcela upřímný můj pohled na celou věc. Včetně názoru samozřejmě. Každopádně pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. Byli jste varováni. Mad Monk, dámy a pánové, není droga. Není to nic spojeného s drogami, žádnou závislostí, nic takového. Je to prostě taková, řekněme, tabletka, kterou když si dáte, tak se vám trošičku zvýší přesnost ve hrách a podobně samozřejmě. Teď je otázkou, jestli je to pravda, či není. Je to na stejné bázi jako energiťák. Pokud si dáte energetický nápoj, automaticky prostě se vám zvýší prostě funkčnost, více se soustředíte a vidíte věci trošičku jasněji. Dokud samozřejmě účinky opět nevyprchají. Mad Monk má tu vlastnost, že tím, že to je tabletka, tak se vstřebává do těla rychleji, ale ty účinky do vás pouští pomalej. Každopádně já osobně už jsem zkusil Mad Monk, protože mi to velice zajímalo. Zkusil jsem to hlavně u hry CSGO, to znamená, že jsme si dali asi 10 zápasů za den. Jo, OK, vyhrávali jsme, bylo to v pohodě hry, jo. Tak určitě. Asi lucky servery nebo něco takového. Nicméně dařilo se. Druhý den jsem si to dal naopak těch 10 her s Mad Monkem, to znamená, že před tou hrou jsem si dal Mad Monk. A můžu vám říct, že ten rozdíl tam byl. Buď to je to můj osobní pocit, nevím, jestli to placebo, každopádně fungovalo to a můžu vám říct, že něco na tom asi bude. Buď to byl můj vnitřní pocit, že teď jsem si něco dal, teď to pojede, anebo prostě fakt to něco s vaším tělem dělá. Každopádně není to droga, není na tom závislost, když si to dáte jednou za čas. Je to prostě o vůli člověka, jo. Pokud někdo pije kávu, neznamená to, že je závislák. Pokud někdo kouří, neznamená to, že je závislák. Prostě pokud máte silnou vůli, můžete tomu zavčasu zabránit. Proto mi přijde absolutní nesmysl a je dost možné, že na tohle videjko dostanu žlutý dolar. Nicméně, jako kdyby mi ten kanál vůbec něco vydělával, že? Jedná se o to, že Mad Monk jako takový není droga. Nevím, proč aj YouTube to bere jako drogu. A spousta lidí říká, že to je něco, co prostě za co děti utrácí a že to je absolutní nesmysl, že je to naopak ničí jakési orgány, jo, a podobně a podobně. Absolutní nesmysl, dámy a pánové, je to... Dámy a pánové, ještě než tohleto videjko začne, můžete prosím procítit tohle, přes 80% lidí mě neodebírá a já opravdu nechápu proč, nicméně budu moc rád, když tuto procentuální nesmyslnost napravíte a dáte tomuhle kanálu odběr, protože je zdarma, neskutečně tím podpoříte tento kanál a myslím si, že... Je tady hodně co k zlepšení a právě vy můžete tento kanál vylepšit právě tím, že dáte odběr a komentář, co bych mohl případně natočit příště, nebo jak to natočit, co zlepšit, co naopak ubrat a tak dále a tak dále. Tahle komunita se ve skutečnosti staví na vás. Říkám to pomalu v každém videjku, naznačuji to v každém videjku, takže si myslím, že si tak nějak trošičku rozumíme. Nicméně dále to neprodlužujeme a pojďme na video. Doplněk stravy. Bčko, Dčko, podobně jak si bereme takové ty šumivé tabletky, jo, hodíme to do skrinky, vyšumí to bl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 
takový doplněk stravy, řekněme, dvěma slovy. Doplněk stravy. Nic víc, nic míň. Prosím vás, pochopte to. Není to droga. Já to tady opakuju už asi po několikáte, protože stejně se objeví někdo v komentech, kdo bude tvrdit opak. Nevím. Což samozřejmě nevyvracím, protože budu moc rád za váš názor dole v komentářích. Podpořte tohle videjko, pošlete ho dál, protože mi to nesmírně pomůže. A zajímá mě i váš celkový pohled na celou věc, jak vy to vnímáte, tenhle ten produkt, a jestli ano, či ne.
Já za mě klidně ano, proč ne, pokud jsem takový ten hráč, co prostě chce mít lepší reflexy a podobně, můžu to doporučit. Ze své vlastní zkušenosti vím, že to funguje, že na tom něco je a můžu vám tento produkt vážně doporučit. Každopádně neslibuju, že vám ale bude fungovat. Co se týče samotné chuti, tam už je to trošičku takové, že mně osobně to ani nechutnalo, ale zároveň mi to ani nenechutnalo. Bylo to také půl na půl, že prostě jako dalo se to. Jo, nebylo to nic hrozného, co by se nedalo překonat. Nicméně tohle všechno záleží čistě na daném člověku. Máte to to samé jak třeba vakcínu. Jo, někomu to vpíchnou a bude normálně jde druhý den do práce a v pohodě, když by správně neměl. No a z toho někomu to píchnete, bum, a tři dny leží prostě v horečkách. Co? To si nevyberete. Účinky každého z nás na našem těle jsou různé a mohou se takhle vzájemně lišit. Nicméně pokud sledujete tuhletu scénu už nějakou dobu, tak víte, že třeba takový Duklok za tu propagaci toho Medmonku má samozřejmě žluté dolary, že si YouTube myslí, že to je droga. Myslím, že to dokonce i řeší už s YouTube, mám taky pocit, že tam kontaktoval nějaké lidi. Nicméně ne, není to tak. Já jsem už potřeboval to ze sebe dostat. Potřeboval jsem prostě říct, jak celou tuhle věc vidím já, jak prostě to funguje. A říkám vám jedno. Je to produkt, doplněk stravy. Bum. Tečka, kámo. Co víc si přát, co víc chceš, prostě Medmonk, doplněk stravy. Jako je vitamin D, jako je vitamin B, E, vole, já nevím co všechno. Tak takový je i Medmonk, který ti akorát trošičku nabudí. Je to takový energiťáček v tabletce, řekněme. Doplněk stravy, ok? Takže jo, dámy a pánové, tohle je z dnešního videa všechno. Já doufám, že jsem vám teda celou věc objasnil, že jsem nikoho případně ani neurazil, to bych byl opravdu nerad. Každopádně, pokud chcete, abych natočil něco dál, rozhodně mi to napište do komentářů, dejte odběr, pokud jste ještě nedali nějaký hezký lajčík. A my se s vámi uvidíme už u dalšího videa. Každopádně se lidi mějte a hlavně ve zdraví. Čus. Mani, věřili byste tomu? Oni si prostě reálně myslí, že to je droga, normálně. Kapiš to, jo? Je to blbost, ne? Já nevím, já nevím, co si o tom mám myslet, prostě Medmonk je droga. A ne, ti rozum nebere, chápeš? Droga. Chudák Duklok, ty vole. Takže jo. Já nemám slovo, jako dneska já už se ničemu nedivím. Ne, to.